Měl jsi nějaký krize dneska? Měl, pořád. Co se stalo? Křeče, těžký křeče. Na kolikátým kilometru? Pořád. Na všech. Na všech. V etapách. Etapák se zrodil vlastně v mojí mysli, když jsme jeli za klukama na Tour de France, který jí objížděli tu Tour de France den před závodníkama, před cyklistama. A jsem říkal, hele, tady nic není, tak by bylo potřeba něco udělat a takovýhle. A zapřemýšlel jsem, potom doma jsem měl starý plánek jednoho takového vejletu, který jsem dělal spolu s cyklistama. A vytvořili jsme trasu, bylo to po kempech v západních Čechách. Trošku jsme to střihli do Německa a vyhlásil se etapák, rozhlásilo se to a přijeli na první etapák lidi spíš zvědaví, co to je, jak to bude, bude to vejlet, bude to závod. Tak trošku jako nervozita před startem, že jo? Já jsem přijel, vole, vyhrát. První ročník my jsme se jako pořadatelé hledali, závodníci se hledali. Taky nám někdy zabloudili, vlastně nám udělali i první aut v dějinách koloběžků, že nám vyjeli úplně z mapy, ale nicméně první etapový koloběžkový závod byl na světě. Odjel se s velkým úspěchem, pak přišel druhý ročník, kde jsme se zase vylepšili technicky, co by pořadatelé, závodníci už věděli, jak se na to připravovat. Pak přišel třetí, tam zase došlo k vylepšení jak technickému. A ty závodníci už jeli připravený, nebloudili a hlavně už jeli, jak to říkal Michal Kulka s Tomášem Pelcem, no ale my jsme jeli pilu, totální pilu od začátku. Pelcík měl v té posledním etapáku únik 60 km sám, průměrná rychlost ke 30 km, úžasné věci. Tästä maksetaan huomenna ja ylihuomenna vielä kova hinta. Dneska se píše rok 2020. Lidi na to vzpomínají, dokoliv mě potká, vzpomíná na etapák. Před dvouma rokama na mistrovství světa Hanu Virvejko. Prostě ho pomalu nepoznal, protože byl v civilu. A on mě skočí na ramena, obejme mě kolem krku a mistr etapák. No, että yritetään päästä läpi jopa tästä ensimmäisestä etapista. Mulla on varmaan parhaat mahdollisuudet tänään. Tak je to velice příjemný a asi se ten závod povedl. Atmosféra úžasná, jazyková bariéra prostě padla. Padla bariéra mezi zedníkem, doktorem, prostě ty lidi tady byli na jedné lodi. Samozřejmě se něco popilo se večer, ale stejně jak se večer pilo, tak se ráno závodilo úplně prostě všichni pořadatelé, závodníci tomu projektu etapák dali maximum a ty tři ročníky etapáků byly úplně skvělý. Skvělý o lidech, skvělý o tratích, skvělý o přípravě, skvělý o závodnících. Prostě si myslím, že to padlo, sešlo se skvělá parta lidí, která si to užívala 24 hodin denně. Tohleto se tomu říká windbreaker, ale to je jen taková předívka, jinak je to normální úbor draků. Teda budoucí, jo? Je to trošku futuristický, ale ještě někdo to zatím, no je to ve vývoji, samozřejmě. A si myslím, že ještě etapák rozhodně neřek poslední slovo. Tady, jo, zelená. Tak o náročnosti etapáku vypovídá. Co to nemůžeme dát? Je potřeba vážit cestu, samozřejmě.